Tak, ukaž, co tady máš nového. No, počkej, to tady dopíšu. Ok, hele, dávám to tam. Chci ukázat právě ten nový banner, co jsem udělal. Už to tam najíždí. Ups. No, takhle se to jmenuje. Nekecej. To je pěkný, co to je za kousek? To vypadá jako full page Active Layer Takeover Web 5.0 banner. No jo, já už jedu na 5.0 webu, no, já jsem trošku digital media dopředu, no. Prosím tě, jak to děláš? Ale to bude easy, já prostě vemu zdroj a rozaplikovávám. A Pak rozaplikovávám. pak? Pak rozaplikovávám. Pak pořád rozaplikovávám ten zdroj. A pak ho pořád rozaplikovávám. A nakonec toho je Full Page Active Layer Takeover Web 5.0 banner. Nekecej. A stačí to jenom rozaplikovat.